abychom se začali starat o sebe sami. Vždycky se budete spoléhat na to, že někdo v Praze nebo někde se o vás postará, tak spláčete nad výdělkem. On se postará především o sebe, on se postará především o to, aby si sám vydělal, nahrabal, aby on se sám měl dobře. To je systémová záležitost. Kapitalismus je založen na maximalizaci soukromého zisku. A ti naši politikové nedělají nic jiného. Korupce je vlastně princip kapitalismu.